Malé a střední firmy chtějí také využívat aplikace ke zlepšení svého podnikání. Lenka je v jedné takové firmě zaměstnána. Je zavalena prací a postrádá ve věcech systém. Má ale nápad, jak usnadnit práci sobě i svým kolegům. Lenka ví jak na to, ale není ajťák a nemá na to čas ani peníze. Naproti tomu mladý student Carlos zvládá technologie hravě. Sní o vytvoření vlastní apky, chce využít, co umí, přivydělat si a mít světu co ukázat. Lenka a Carlos se potkali na Easy2Biz. Je to business platforma, která umožňuje snadno vytvářet a provozovat aplikace v cloudu. Lenka přináší nápad a Carlos aplikaci vytvoří pomocí šablon mnohem rychleji, než kdyby začínal od nuly. Díky otevřenému API ji pak může propojit s dalšími online službami. Uživatelé mají aplikaci v prohlížeči, takže můžou pracovat kdekoliv a data jsou vždy aktuální. U Lenky ve firmě si aplikaci pochvalují. Prostřednictvím online storu tato aplikace může pomáhat i v jiných firmách. Lence a Carlosovi za to každý měsíc chodí peníze. Pomocí Easy2Biz můžete vytvářet aplikace od domácí filmové databáze až po CRM systém velké firmy. Vyzkoušejte si vytvořit aplikaci i vy na easy2biz.com.